Ahoj děti, dnes si povíme něco o Velikonocích. Víte, proč se tomu říká Velikonoce? Ano, Veliké noce. Přiblížíme si postupně. Velikonoce jsou tradiční oslavou jara, kdy slunce nabírá na síle, pěkně nám všechno kvete, voní, rodí se mláďátka a zpívají ptáci. Velikonoce jsou tradiční oslavou jara, současně nazývané jako svátky jara. Tyto svátky bývaly v minulosti významnější než Vánoce. Velikonoce jsou nejvýznamnější svátky křesťanské církve, jsou spojeny s památkou umučení a vzkříšení Krista, je to vzpomínka na jeho zmrtvých vstání. Velikonoce se slaví vždy po jarní rovnodennosti, první neděli po jarním úplňku. Velikonoce přicházejí až po době postní. Půst trval 40 dnů, a to od popeleční středy do velikonoční neděle. Každá neděle se jmenuje jinak. První neděle je černá. Ta dostala název podle toho, že ženy odkládaly barevné oblečení a oblékaly se do černého a i černý šátek. Druhá neděle se nazývá pražná podle pokrmu pražmo z nedozrálého obilí. Třetí neděle se nazývá kýchavá a kýchalo se na zdraví. Pozdrav pánu. Čtvrtá neděle se jmenuje družebná. Zde měli mládenci možnost navštívit svá děvčata, jít si zatančit. Byla taková menší úleva od té postní doby. Pátá neděle se jmenuje smrtná. A vy znáte určitě jako vynášení moreny, smrtky a vítání jara. Šestá neděle je květná. Ta už je spojená s příjezdem Ježíše do Jeruzaléma, kde se světily ratolesti, u nás kočičky neboli větvičky jívy. Po květné neděli navazoval pašiový týden. Pašie jsou příběhy a písně o umučení Ježíše Krista. Modré pondělí a žluté úterý je ve znamení úklidu. Zkuste si děti vzít v pondělí něco modrého. V úterý zkuste pomoci rodičům uklidit něco v domácnosti. Středa je znamení čištění sazí a komínů a také to znamenalo vynášení zlých duchů z domácností. Tento den byste se neměli mračit, ale usmívat. Zelený čtvrtek je ve znamení zelené potraviny. Podívejte se do ledničky a zkuste najít něco zeleného, jako třeba okurku, papriku nebo hrášek nebo salát a sněste. Také je ve znamení odlétání zvonů do Říma. Ty zvony byly nahrazeny řehtačkami a chodilo se koledovat. Také se peklo. A to jedášky, mazance a beránky a jiné potraviny. Ježíška si většinou představíme jako malé miminko, které je narozené o Vánocích, položené do jesliček, ale toto dítě také rostlo jako vy a dospívalo. Ježíš konal zázraky, uzdravoval nemocné, kázal v podobenstvích a také si vyvolil 12 apoštolů. Zde vidíme na zelený čtvrtek jeho poslední večeři, kde je i Jidáš, který ho zradil, a Petr, který ho zapřel. V tento den tedy byl odveden k Pilátovi a byl souzen. V pátek, Velký pátek, už začalo jeho ukřižování neboli křížová cesta, kdy si nesl svůj kříž, měl trnovou korunu a tento den umřel. Také se říká, že začaly burácet skály a praskat a také je pověst, že tento den je možnost nalézt poklad. Na Bílou sobotu Ježíš Kristus stal z mrtvých. Zde se už vracejí zvony a varhany, jejich zvuk
zpět do kostelu. Na velikonoční neděli se svítily pokrmy, které měly svůj význam. Velikonoční symboly, jako vajíčka, pomlázka, zajíček, beránek a jiné, mají v sobě symboliku třeba života, naděje, symbol plodnosti, smrti, požehnání domů. Na velikonoční pondělí se chodilo koledovat s pomlázkou. Chlapci i muži šlehali děvčata a ženy svazkem živých, narašených proutků neboli pomlázkou. Tyto pruty měly životodárnou, omlazující a uzdravující sílu, která přecházela šleháním na člověka někdy i na dobytek. Vyšlehaná děvčata byla omlazena, osvěžena, zdravá a krásná a darovala vajíčka nebo stuhu. Vajíčko je nejstarší symbol plodnosti, úrody, nového, stále se opakujícího života a vzkříšení. Také je to symbol, který se daruje a je odměnou koledníkům, darem a předmětem zdobení. Tyto vajíčka se malovala a nazývaly se kraslicemi. Pomláska se čepejří, ať nám Andulka nevěří, budeme jí honit ze dveří. Proběhneme za ní do kuchyně, třeba tam byla hospodyně, a z kuchyně do pokojíčku, až dostaneme po vajíčku. Přijď, můj milý, skoro ráno, vajíčko mám přichystáno. Zas skřivánek zpívá a svítí sluníčko. Dojdi k nám, jeníčku, pro pěkné vajíčko. Pomláska patří mezi neodmyslitelnou součást velikonočního veselí. Také se jí říká mrskačka, šlahačka, pomlátka. Vyrábí se z vrbových proutků, protože jsou pružné a dostatečně dlouhé. Ty se potom rozstřídí podle délky a tloušťky. Nejjednodušší pomlásku, kterou zvládnou i děti, je ze 3 proutků. Ostatní jsou 4hrané z 8 proutků. Vejci se přisuzovali magické vlastnosti. Plodivá síla vajíčka měla být umocněna ornamenty a barvením, zejména barvami života. Zelenou – zeleň přírody, červenou – proudící krev a lásku, žlutou – barevnost slunce, hnědou a černou jako temná země. V době křesťanství se vajíčka barvila fialovou barvou. Beránek byl dříve spojen s obětováním a byl obřadním pokrmem. Jako symbol čisté oběti je beránek před obrazem křesťanských Velikonoc a podobenstvím Spasitele. Zajíček je symbolem chudoby, skromnosti a pokory. A také sebeobětování se pro druhé. Zvyk, že velikonoční zajíček přináší čokoládová vajíčka, k nám přišel z Německa. A to z důvodu, že se umí obětovat pro druhé. Koleda je obřadní obchůzka, která je spojená s písní, říkankou neboli s popěvkem. A koledníci dostávali za tuto koledu dary. Podstata a symbol této obchůzky je ta, že přinášela do domu blaho, dar, štěstí, jak v rodinném, tak v osobním životě. Tak jsme si přiblížili trošku Velikonoce, lidovou tradici, a já vám tímto přeju krásné a požehnané velikonoční svátky, bohatou pomlásku jak klukům, tak i děvčatům a hlavně zdraví. Krásné svátky a ahoj!